já vás vítám do dalšího videa a dneska to bude video, neobvyklé, nevím. A dneska to budou kola. Moje BMXko, helmu ještě nemám. S Alexem jsem tady a oba budeme ukazovat kola. Ok, jdem na to. Pojď, Alexi. Jdem. Ok, tady trošku světle. Tak jsme baty, ten do roboty. Máš druhou? Já nevím. Tady. Takže lidi. Ok, to Alexe. Počkej, drž, počkej. Ne. Já ho vytáhnu. Prostě vteďka, chceš tady. Počkejte. Moje. Počkej, vytáhni to sem. Pojď to sem vytáhnout. Okay. Stoj, no. Vidíte ho? Asi jo. Ok, není to BMXko, tak počkej. A vytáhni to moje. To moje už je BMXko. Ok. Teďka vytáhnu to sem, sem. Sem, Alexi, sem. Jo, ale musím jej vycouvat. Já tam zatřebám tvoje. Já tam dám to Alexe. Ok. To je asi nejlepší. A teď to moje, jeden na šledu. Je zelený. Má rozbitý. Měkká guma. Je měkká guma. Měkká guma. Měl mi to vyfouk. Až netěz. Ok. Dlouho, že to vidíte. Kolo natoč normálně, kolo. Doufám, že ho vidíte. No, ok, je to BMXko, tak běžu klidit. Ok, lidi, tak to bude naše kolo. A v dalším videu budeme zase závodit, pokud bude spravený, nafouknutý. A takhle. Ok. Jo, a jsem chtěl vám ukázat zbraně moje. Co jsem si vyrobil. To jsem se nevyrobil. Je to docela dobrý náboj, hodně dobrý. Docela dost dobrý, to je špička. Okay. Tohle už jsem si vyrobil. Takhle, tohle jsem si zlepil. A taky špičku, když někoho vypíchnout, a tady špičku. To je hodně dobrý, a tady taky špičku. A pak tohle želízko, kterým si to všechno vyrabuju. Ještě jako pilník. Ještě jako pilník to funguje, jo. Ok. Ok. Teď něco zkusím. Čujte? Au, sorry. Ok. Dobránko popřed. To neuděláte. Tak, ok. Počkej, doufám, že to vidíte. Takhle, no. Počkej, no, ok. Počkej, drž to. Počkej, nebo ne. No, takhle to drž. Takhle. Vidíte? Ne, to je rovný. Ok. Tak tam. Ok, lidi. Moje zbraň. A druhá moje zbraň, vidím. Vím. No to jsme to měli popředit. Pojď, vem tam tu malou. Musím to otevřít. Dívej. A zavři za mnou, prosím. No, jeden pejsek. A druhý pejsek tady. Protože včera a pozdější by... Ne. Včera. Ne, nic neříkej. Ok, tak. A to bude asi všechno v tomto videu. To je mi 4:41, ok. To je dobrý. Počkejte.